kamarádi. Dnešní video je pro mě takovým způsobem výjimečné, teda možná jenom pro mě. Nějakou dobu už jsem uvažoval nad tím, že bych si měl najít nějaký takový pevný bod, nějaké místo, takový kempík v lese, kde bych mohl zkoušet nějaké svoje vymyšlenosti ptákoviny, primitivní dovednosti, vylepšování různých věcí. Vždycky, když jsem se procházel někde po lese, udělal se luhínek, pak moc času nezbývalo na takové věci. No a nakonec se povedlo, sice trvalo to asi 3 měsíce, brouzdal jsem lesem, v jednom konkrétním lese jsem to místo chtěl najít. Takže nakonec se povedlo, bylo fajn, že místo jsem hledal v období, kdy prostě stromy nejsou odjistěné, takže bylo vidět, prostě když jsem to místo našel, jestli až kdyby listy spadlo, abych nebyl náhodou všem na očích. A nějaká srnka. V tom lese tady, to místo, které jsem našel, tady jsem byl i loni na vandru, jo, nakonec. Jak jsem to procházel, tak žádné nějaké vhodné místo jsem nemohl najít, už jsem z toho byl takový nešťastný. Nakonec ano. Je úplně úžasné, pokud můžu nějak představit. Tak tady z této strany je to taková, jsou to záda kempu v podstatě. Je tady mladý borový les. Takže z té strany mi to tak kryje, nějaký ten určitý větrolan to bude. Navíc v takovém mladém, hustém borovém lese je ten vzduch v podstatě nějak sterilní. Ty borovice, já nevím, jestli nějaké terpeny nebo nějaké látky vydávají, které prostě hubí bakterie plísně. Takže to je úžasné. Tady kousek dál, tam jsou i taková skupinka břízek, i nějaké modříny tam jsou. Je tady i taková světlinka, taková loučka, což je fajn, že tady něco takového je, že nejsem úplně v nějakém zarostlém lese. Tam dál je potom ještě takový mladý smrkový les. No a tady v čele toho kempu je mladý bukový. Tam dolů to potom jde sraz dolů, kdyby někdo přicházel, tak mě tady hned neuvidí a uslyším ho, tady to listí, spadané větve, jde se tam dost těžko úplně potichu. Takže z toho pohledu úplně super. Tady někde bych chtěl mít ohniště, které teda nebudu zase úplně využívat, jestli se tady dostanu 2x, 3x do měsíce, po každé oheň asi dělat nebudu. Ohniště, to ještě potom bych chtěl natočit samostatné video. Chtěl bych ho udělat pořádně bytelné, ovšem kameny tady nikde v okolí nejsou, takže budu muset dotáhnout v batohu. Zase jsem si velký batoh, po cestě už jsem nějaké šutry našel. Takže ať je ohniště bytelné, tady ten plácek si víc vymetu. Tady mám takovou třešeň ptačí. To je takový nějaký jakoby symbol toho kempu, je to takový jediná třešeň a takový nějaký největší strom tady v blízkém okolí. Tady ten plácek si vymetu, srovnám a tady budu sedět, zkoušet různé věci. Tam dál potom, jak se jde podél toho borového lesíka, jsou tam i břízky, lísky, jo, takže nějaký ten výrobní matroš na nějaké ptákoviny tady je. Takže úplně super, no. Tak doufám, že tady není to u potoka teda. Původně jsem chtěl, aby samozřejmě kempík byl někde u potoka. U žádného potoka, kde jsem tady to procházel, tak pěkné to nebylo. Žádné vhodné místo. Potok tady je, nevím, jestli tak 200 metrů, no, asi kousek níž. Takže koupím si asi nějaký ten plátěný kyblík a pokaždé naberu vodu, ať mám na uhašení ohně. Do té doby, než si ho pořídím, tak vodu budu nosit ve 2 litrovce, abych oheň uhasil, aby tady nevznikl nějaký problém, což to bych samozřejmě rád nebyl. Taky jsem uvažoval, jestli vůbec zveřejním představení toho svého místa, ale myslím, že úplně problém to nebude. Nebude tady nic, žádné stavení, žádná chýše, pouze bytelné ohniště.
a nějaký vymetený srovnaný plácek, to bude všechno, jo? Takže tady není nic, co by se dalo zničit. Doufám, že nějakému lesákovi to tady vadit nebude, protože opravdu můžu zaručit, že tady se opravdu nic divokého dít nebude. Na oheň dám pozor a prostě dřeva, říkám, oheň tady bude hořet. Málo kdy, jenom chvilku ještě, jestli tak dvě hoďky. A dřeva suchých větví tady v tom bukovém lese je úplně super, aspoň trošku vyčistím, ale to se mi stejně nepodaří. Protože suché větve budou vznikat daleko rychleji, než je budu schopen spalovat. Tak jo, bude vše z mého místa. Přemýšlel jsem nad nějakým jménem. To jméno zas tak důležité asi není, nic mi nenapadlo, budu tomu říkat prostě kemp. A bude. Jsem zvědavý, jestli je to pořádně zazelená. Jak to tady bude vypadat na té loučce. Uvažoval jsem, jestli občas bych tam nějakou bylinku zasadil, uvidím. Jestli přežije, jestli mi to nesežere nějaká zvěř. Jenom bych to tak vyzkoušel občas na vaření, že bych to využil. A takové různé ptákoviny nebudu vymýšlet. Tak to bude vše. Tak se mějte pěkně. Ahoj. No, místo zhruba je, že se to porovná, sednu tam, vyzkoušíme. Vyrobím si asi nějakou rohuš, ať mám na čem sedět. Když si ji vyrobím, budu sedět asi na celtě. Uvidíme, super. Tady bude ohniště. Takže k ohništi to budu mít kousek. Tady budu sedět a vyrábět kravinky. Výhled budu mít pěkně na přístupovou cestu. Paráda.